rodiče, že vánoční dílny se momentálně zavírají a otevřou se, jakmile nám odejde Mikuláš, protože Mikuláš, anděl a čert už jsou na cestě a věřím, že všichni už na ně netrpělivě čekáte. Já si myslím, děti, že anděl, Mikuláš a čert už jsou na cestě, už se blíží. Těšíte se na ně? Matýsku.
druzí Brňáci, prosím, pojďme za náma. Do nového užin krok. Prožijte si šanci
Bárecsa Lánocsen, te szöpítkez fel ki, ne csak nem bánnak se dolba a denyek rád ki. Vánoce s matky nás vědí, slíbená hvězdička na nohu nám vadí. Hvězdička skřípená dopadla na zem a všechno kolem nás mění se rázem. A my jsme si pro vás ještě připravili písničku o vás a kdybyste ji náhodou znali, tak s náma můžete zpívat. Dobře. A nebo můžete se poskakovat. Super. A nebo můžete nás trochu pozlobit některé. A kdyby se chtěli další děti přidat, tak k ně můžou. Máme jenom zlobivé děti.
naše školní děti už básničku řekly, to je pravda. Tak, nějaké děti ještě přijdou na básničku, na písničku? Ne? Tak já nevím, Anděli, řekněte nám, jestli jsme se snažili dostatečně. Tak školní děti se určitě snažili moc. Nám se to moc líbilo, že Mikuláši, že Čerky. Zvlášť ta písnička nakonec o nás, ta byla moc pěkná. A líbí se nám, jak jste se hezky ustrojili pro nás. Tak já myslím, že si opravdu zasloužíte aspoň nějakou maličkost. Tak můžeme začít rozdávat dárečky. Já si myslím, že ne. A co si myslí Čerti? Ne tak rychle, my se musíme podívat do knihy hříchu. Tak, co se píše v knize hříchu? Čerte, co se píše v knize hříchu? Víš vůbec číst? Trošku. Tady se píše, že děti byly hodné, a můžeme začít rozdávat dárečky. Ale jenom těm dobu. A kdo hodný nebyl? Ale tady žádné jméno nemám, kdo hodný nebyl.